Děkuji Vitrailovi za to, co natočil za video. Všechny díly GTA v jednom videu rozebraný. Prostě všechny ty důležité informace jsou tam. Ale hlavně o onlineu a singlu, tak řekl dvě věci, u kterých bych se chtěl trošičku zastavit. A ještě si přirovnáme, že GTA 5 s detailama není na tom nejlíp. Jdeme se na to podívat. První věc, kterou ohlásil, bylo, kolik vydělává Rockstar Games ze hry GTA Online. Samozřejmě GTA Online je nejvýdělečnější součást hry, kterou Rockstaři vytvořili. Už dříve existoval jeden online do GTA 4, který nebyl tak propracovaný, jako například Samko, který vytvořili samotní hráči. Samozřejmě jsou tady DLCčka, které jsou zadarmo, což je perfektní, protože to jsou klasické updaty do onlineu, které vydělávají hrozný prachy. Od začátku GTAčka, od začátku onlineu si můžete koupit shardkarty. Od shardkarty, která má 100 000 amerických dolarů herní měny za nějakých 5 Eček, až po 8 milionů dolarů herní měny za 2,5 tisíce korun. Teď si říkáte, že je to vtipný, ale bohužel. Dříve šlo, že jste si nechali třeba za 60 dolarů, což je nějakých 1200 korun na dnešní, tak v té době za nějaký litr jste si mohli koupit nahackovaný účet, miliardy, rank. Ze starých konzolích jste si potom přetáhli účet na next gen, anebo počítač. A tím pádem, jelikož už to bylo přesunutý a jelikož ten účet už neměl nic společného se starou konzolí, bohužel už nebylo skoro vůbec dohledatelné, jestli váš účet je hacklej nebo ne. Samozřejmě jedna z věcí, co Mint vydal před asi 7-8 lety z GTAčka, 5 věcí, co nenávidím. Mezi něma je i grifování na mapě. Ano, když se připojíte na session a všichni tam ničej s hackama celou mapu, je to p***na. To samý s opresorem. V novém updateu vydali nerf na opresor MK2, tak začali lítat se stěčkama a s opresorem 1. Samozřejmě nový update je nějakých 20 dnů venku a po 14 dnech vyšly nový hacky. Kirion's Mod Menu verze 0.9.4. Většinou lidi stavou Kirion's Mod Menu jenom kvůli tomu, aby si vydělali RPčka, prachy, dali si God Mod a šli zabit hráče. Kvůli novým verzím hackům a kvůli novému updateu se shardkarty už tolik nebudou potřebovat, jelikož každý heist, každá mise má jiný prachy, je to prostě upgradely, takže problém je ten, že ano, 2,5 milionu dolarů denně z shard karet už půjde hodně rychle dolů. Každopádně vrátíme se zpátky ke GTA Online versus GTA 5. Samozřejmě v GTA 5 je hromadu detailů. V GTA Online jich je o hodně míň. Například v GTA single player máte, například když běžíte na pláži, je slunko, tak se vám začnou potit záda. A nebo když chodíte, tak vidíte detail, jak třeba například v žabkách, jak tam je voda a jak do toho ťapkáte. Když si dáte zvuky hodně nahlas, tak to slyšíte, jak to ťapká. A v tom mě docela štve, že GTA Online ani nemá zvířata, které jsou prostě perfektní. A chápu, že GTA Online je prostě na to, abyste hráli s hráčema a ne abyste tam mlátili zvířata, jo, ale bylo by hezký, kdybyste jeli někam tamhle do Sandy Shores na nějaký statek a byly tam ty krávy, který můžete srazit. V singlu to jde, v onlineu bohužel ne. A online je to, co vydělalo 99% výdělku celé hry Grand Theft Auto 5 a tak jídla. Ale heisty, třeba Casino Heist, vezmeme si Casino Heist, nebudu rozbírat všechny heisty, to bych tady byl na dlouho. Casino Heist je perfektní heist pro hráče. Vydělali jste pěkný peníze, prepy jsou takový dobrý, jo, získáte z toho například policejní outfit, jo, je to krásný, mně se to třeba líbí, policejní outfit, já mám holčičí skin, takže je to taková jako šerifka jsem, ale bohužel problém je ten, že Casino Heist nedává smysl, uvědomte si, Casino má svoje žetony a vydělává na automatech, na sázkách a na oblečení a na chlastu a na, máte tam takový to kolo, jak se na tom točí auto a z toho taky můžou vydělávat, že jo, proč by měli diamanty a zlato v trezoru. Chápu, určitě mají nějaký větší trezor, ve kterém mají peníze, mají žetony, mají tam hromadu věcí, jako třeba nějaký oblečení, jako sklad může to být ten trezor. Ale diamanty to asi jako, já nevím, jako, tady máte záběr. And I don't really understand why a casino would have gold bullion on hand. A podle tohoto záběru si uvědomíte, že i profesionální člověk, který se vyzná do vloupaček, tak vám řekne, že je to No, tak jako pardon, ale tohle je trošku dementní, ne? Samozřejmě zpátky k detailům. GTA Online má horší detaily než GTA 5. GTA 5 má hromadu detailů, který se mě hrozně líbí. Ale bohužel, furt to není GTA 4.
GTA 4 je perfektní hra. Je to starý New York, ve kterém je socha svobody, která má obličej jedné z postav reality, která si stěžovala na GTA 4 a samotný Rockstar Games. Prostě GTA 4 má nejlepší detaily ze všech sérií GTA. GTA 5, tady teďka vidíte na obrazovce rozdíl mezi GTA 4 a GTA 5. Určitě tohle video máte v popisku, můžete se na to podívat. Prostě GTA 4 má ty detaily v ruce, prostě lepší řízení aut, když z helikoptérou jdete blízko k vodě, tak se začne líp chmířit, prostě je tam pod ní jako hrub, prostě díra ve vodě, takzvaně, což třeba v GTAčku ne, tam prostě je bílá pěna a je to pěkně hnusný, takže jakoby omlouvám se, ale GTA 4 na detaily je lepší než GTA 5. Proto se těšíme všichni na GTA 6, která bude mít detaily i online, což bude snad perfektní, snad v onlineu už budou zvířata a další detaily ze singlu GTA 6. Mějte se.